Jo, pár skupů. Dobrý, ne? Tam na ty 6, na ty 6. Ale tak začátek... Začátek pak švadnul, ale ten začátek Jo, tam přišel Liza. Snad možná ještě líp než ale ten tvůj jsem si. Tam ještě nikdy životě neřekl. dělají takovou show. Učuju z řady. Čem? Skočil 2 potravinější než ty ostatní. Co Míšo, to bylo dobrá? To neviděl. Proč Michal zase na hovno? Jsi to neviděl? Nešel si ho jeden. Já jsem šel 6 a krásně jsem šel normálně na době. Ty jsi šel 7. Je to tyž tak, ten krok je to samé. A to, my jsme volali...